Už po třetí se v Terezíně konala netradiční sportovně-kulturní událost nazvaná jednoduše Hod cihlou. Festival s celoodpoledním kulturním programem a možností vyhrát krásné ceny si nenechali ujít místní ani přespolní. Cihlou do dálky házeli děti, muži, ženy, seniori i profesionální sportovci. Akce doprovázená živou muzikou probíhala ve skvělé atmosféře. Už máme druhý ročník, když počítáme ten nultý, takže už jsme tady po třetí a je to prostě zájem určitý skupiny lidí, kteří tady prostě pro to město chtěli něco vybudovat, a tak nás napadla terezínská cihla. Máme terezínskou cihlu na Čelancovku, která tady je po celém tom areálu, celý Terezín je tím vybudovaný, váží 7,5 kg a hážou děti od 4 let až do nekonečna v podstatě. A rozdělili jsme to čtvrtky, půlky, celý, prostě podle kategorií, aby každý si mohl hodit ten svůj rekord. Máme zajímavé ceny. Letos nám přispěla jedna společnost, máme tady popelnice, máme tady květiny, máme tady různé lahve, různé dětské pochutiny, balónky, máme spoustu cen. Součástí dnešního programu, mimo hody cihlou a hudební produkcí, je tady šermířský workshop. Máme tady prohlídku chodeb zdarma, máme tady skákací hrady, máme tady malování cihel, máme tady malování na obličej, je tady spousta dalších aktivit. Hudební program letos zajišťovala například kapela Dis s Vojtou Kotkem, Litoměřiští Nestel Postel a kapela Vanastovy Věci Revival. Festival letos přilákal zase o něco více návštěvníků než v loňském roce, což je důkazem toho, že se v Terezíně rodí hezká tradice. Snažíme se každým rokem trošku to zlepšovat, máme nové a nové nápady. Letos jsme vymysleli třeba koktejl cihla, kde prostě jsou ingredience podle těch prvních písmenek C-I-H-L-A. Takže prostě snažíme se to dát trošičku lepší. Letošní program je trošku kompaktnější, kdy prostě se nám prolíná, nebo vždycky je čas, hází se cihlou, pak je hudební produkce zase, takže máme takový kompaktnější témura, no. Pořád něco nového. Festival Hod cihlou podporuje město Terezín, Terezínský klub vojenské historie, město Lovosice a řada dalších partnerů.